kočce po straně zakoplo o pampelišku, to vám bylo štěkání. Myška z díry vykukuje a svolává myšata. Podívejte, milé děti, co dokážou štěňata. Krtek ten se jenom směje, za bříško se popadá. Co to štěně vyvadělo, skulilo se na záda. Nedivte se, kamarádi, olizuje tlapičku. Pro mě je to všechno nové, vždyť jsem tu jen chviličku. Celý den se naběhalo naše malé štěňátko. Pokukuje po hvězdičkách, asi usne zakrátko. Aby jí neuvadly šátečky.